Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte na tedy další debatě z této série, která má název Být či nebýt dnes feministou či feministkou. Moje jméno je Sylvie Lodr, já pracuji jako redaktorka týdeníku Respekt a budu vás touto debatou provázet. Dovolte mi, tedy ještě než představím naše ctěné hosty, abych velmi krátce načrtla půdorys té debaty. Nějakou dobu budeme tady spolu mluvit na pódiu, ale pak bych určitě dala velmi ráda prostor vám na vaše poznámky či otázky k tématu, protože je velmi široké, má celou řadu vrstev a aspektů a faktorů. A pokud budete mít pocit, že jsme neprozkoumali něco, co vás zajímá nebo co považujete za důležité, tak vám dáme prostor. Nicméně dovolte mi, abych představila naše hosty. Začnu s dovolením od zahraničního hosta. Pozvání přijala a doufám, že vyslovím její jméno správně, protože nemluvím francouzsky, takže to má jistá rizika. Pozvání přijala Réjeanne Senac, je to vedoucí Centra politického výzkumu na škole Science po Paris. Dobrý večer. Zatleskáme. Tomáš Pavlas, který působí v neziskové organizaci Otevřená společnost a také na Fakultě humanitních studií a je rovněž členem genderové expertní komory. Dobrý večer, Tomáši. Jana Smigl-Skavková, to bývalá ředitelka organizace Forum 50%, rovněž bývalá předsedkyně České ženské lobby. Dobrý večer, Jano. A teď si říkám, že bych řekla last but not least, ale nevím, jestli je vhodné mluvit anglicky ve francouzském institutu. Naše pozvání přijala rovněž Dana Musilová a je to profesorka Historického ústavu Filozofické fakulty Univerzity Hradec Králové. Dobrý večer. Já bych vlastně nedělala nic světoborného a tu debatu skutečně začala od velmi jednoduché, byť zároveň poměrně dost komplikované otázky. A ta zní, jaké jsou důvody pro to být dnes feministou či feministkou? Co je ten důvod, proč se k tomuto velmi tedy širokému hnutí či myšlenkovému konceptu hlásit? A ta podotázka, nebo proč se vlastně takto ptáme, ono se to zdá vlastně taková velmi jednoduchá ta otázka, až možná zjednodušující, ale ten kontext je v tom, že my vlastně velmi často v té veřejné debatě slyšíme názor, že co se týče postavení žen a mužů, tak už vlastně není o čem debatovat, všechna témata jsou vyřešena, všechny problémy jsou vyřešeny a kdokoliv nějaké téma zvedá, tak vlastně jenom přináší do té debaty nějaké umělé problémy nebo vidí, slyší trávu růst, vidí ty problémy tam, kde nejsou. Takže když se tedy vrátím úplně na začátek té otázce, jaké jsou ty hlavní důvody v dnešní společnosti? A teď samozřejmě si musíme uvědomit, že částečně budeme mluvit o francouzské společnosti, částečně o české a možná budeme mluvit o nějakých globálních problémech, že toto všechno tam zahrneme, tak jaké tedy důvody jsou pro to být dnes feministou či feministkou? Kdo se toho ujme? Toho dlouhého výčtu, což teda zřejmě čekám, dlouhý výčet témat. Přišli debatovat a nechce se ani jednomu začít debatovat. Jano, vidím tě, že se chápeš já teda, mikrofonu. Já teda začnu, funguje to? Slyšíte mě? Ano. Já jsem nechtěla začínat, protože já už mám za sebou jednu hodinu. Už jsem taková unavená. Mluvila jsem o tom, proč jsem feministka, tak ono se mi to trochu překrývá, ale myslím si, že ta otázka je vcelku jednoduchá. Rozhodně má pořád ještě smysl být feministou či feministkou, protože k rovnosti máme pořád neuvěřitelně daleko. V České republice obzvlášť. Já tady jak už půl roku se tomu nevěnuju profesionálně, už jsem jenom feministka amatérka, tak se dokonce přiznám, že už nevím, na jaké příčce žebříčku se momentálně Česká republika nachází, co se týče genderové rovnosti, ale je to někde hodně vzadu. Myslíš, že během toho půl roku, co jsi to nesledovala, jsme ještě poklesli? Nebo? Ani nevím, já teď spíš mám v hlavě tu recidivu a tak.
Takže určitě k rovnosti máme pořád ještě hodně daleko a samozřejmě to, kde se to všude projevuje, těch oblastí je celá řada. Ať už se bavíme o chudobě, ekonomické nerovnosti, ať už se bavíme o násilí na ženách nebo genderově podmíněném násilí obecně. Podívejme se na ten, nevím, jak to říct jinak, než hysterický odpor vůči ratifikaci Istanbulské úmluvy, který jsme tady už taky trochu nakousli. Můžeme se bavit o rozdílech v odměňování, ale vůbec je o tom, že pořád dneska ještě není to tak, že by ty role ženské a mužské nebyly pro náš život určující a že by bylo snadné jít prostě jinou cestou, než to, jak se od nás očekává v souladu s nějakými tradicemi nebo stereotypy, řekněme. A pořád rozhodně u nás být feministou či feministkou chce určitou odvahu se k tomu hlásit. Feminismus u nás má pořád tu nálepku jakéhosi zprostého slova a myslím si, že nejen v Česku, ale světově ta nerovnost mezi muži a ženami pořád přetrvává a konec konců spíš ty nerovnosti mezi lidmi, teď myslím třeba hlavně spíš ty sociální a příjmové se spíš zvětšují, než by se zmenšovaly, takže myslím si, že určitě je pořád ještě na čem pracovat. Tomáši. Tak dobrý večer, já když jsem přemýšlel nad touto otázkou, tak myslím si, že vlastně, snažím se zamyslet teďka trošku obecně a potom ještě jako specificky, proč jako muž bych měl být feminista a jakým způsobem to vnímám. Myslím si, že to téma nebo ten střet není jakoby muži versus ženy nebo ženy versus muži, ale demokraté versus nedemokraté. Čili pokud si být demokrat, tak v tom prostředí České republiky si myslím, že bych měl být feminista, protože, jak už zmiňovala Jana, my jsme aktuálně podle hodnocení Světového ekonomického centra na 82. místě v hodnocení rovnosti žen a mužů. Jsme velmi nízko a právě takové ty oblasti, jako je zastoupení v rozhodovacích pozicích nebo platová rovnost, takové ty oblasti, které hodně odrážejí to, že maskulinita je nahlížena jako něco vyššího a feminita jako něco nižšího a odvozeného, tak vlastně se v tom žebříčku jako nejvíc demonstrují v našem případě. Asi jste zachytili nedávno výzkum, který byl prováděn, myslím, že Transparency International, který vlastně jakoby zjistil, že téměř 2/3 Čechů, Češek nějakým způsobem si myslí, že za znásilnění se žena do jisté míry... To byl Amnesty International, nebo upřesným. Amnesty International může sama. Jo, to je podle mě jakoby další, teda pro mě dost jako silný signál pro to, abych se nějakým způsobem jako zajímal o feminismus a vůbec to téma řešil. No, ještě jako by ke mně osobně bych řekl se to, že já jsem původně vystudoval technický obor, technickou kybernetiku, nějakou docela dlouhou dobu jsem se mu věnoval a pak jako dá se říct, jakoby shodou určitých okolností jsem začal studovat někdy ve 30 letech genderová studia. A vlastně, když jakoby nad tím přemýšlím, tak klidně by se mohlo stát, kdybych ta studia nestudoval, že bych teď někde psal nějaký hejt k Istanbulské úmluvě, protože zase jako další výzkum, především muži technického vzdělání ve věku 30 až 50 let, tyto hejty píší. A ne, že by je nepsali jako další, ale je to tak. Já tím chci jako jenom zdůraznit, že je to jakoby o vzdělání, o informacích a o tom, že jsme jako všichni v nějakém systému, který na nás působí zvenčí. A my se mu vlastně musíme nějakým způsobem jakoby bránit, nějakým způsobem jako aktivně na něj reagovat. K tomu já se určitě chci dostat, k těm důvodům, proč ta tuzemská debata je stále tak zvláštně zacyklená a emocionálně tedy vyhrocená.
Nicméně, ještě bych poprosila vás, paní profesorko, já jsem předtím, než ta debata začala, tak jsem zaslechla, že říkáte, že nemáte ráda historická srovnání. Proto vás hned o jedno poprosím. Vy se věnujete té debatě o rovnoprávnosti v období vzniku Československa a následně první republiky. Kdybych vás tady poprosila o to srovnání, nebo kdybych se ještě možná zeptala jinak. Vy, když studujete tu tehdejší debatu a tehdejší třeba to postavení žen na to, jak se na ně nahlíželo společnosti a srovná se to s tím dneškem, vidíte tam samozřejmě velké rozdíly, pochopitelně, nicméně vidíte tam nějaké paralely? No, to, na co se mě ptáte, to je přesně to, co nemám ráda, protože já nerada dělám paralely jako mezi minulostí a současností, ale nicméně, teď jsem to tady špitala kolegyni, nedávno jsem se s dvěma dalšími kolegyněmi napsala knížku o ženské práci, která se věnuje samozřejmě té práci v historickém kontextu, ale co mě jakoby šokovalo, že na všech besedách, a bylo jich mnoho k této knize, vlastně vždycky všechno sklouzlo k té současnosti. Jo, že prostě ta kniha vyvolává ty paralely, ačkoliv to absolutně nebylo mým cílem, tak vyvolává paralely. A já si myslím, že zcela oprávněně, protože v těch dvou příspěvcích, které tady zazněly, příjmová nerovnost vlastně tady byla zmíněna. A řekla bych, že jestli něco provází ženskou práci, vlastně od dob jejich počátku, vlastně od dob industrializace, tak je to platová a mzdová nerovnost. Prostě naprosto jednoznačně. A přestože v této zemi od roku 45 platí, byla 45 červenci byla přijata vyhláška o platové rovnosti žen a mužů za stejnou práci, tak nikdy nebyla dodržena a není dodržována dodnes. Jo, takže asi ta naše kniha ty paralely vyvolává oprávněně, aspoň pokud se týká tedy ženské práce. A když zmiňujete ty debaty a to, že se to stočí k té současnosti, tak ty dotazy nebo poznámky znějí jak? Jak je možné, že pořád řešíme to samé téma, které se řeší těch posledních 70 let, 50 let? V zásadě ano. A co jim na to odpovídáte, na tenhle ten dotaz? No, já na to odpovídám to, že jsem historička. Jako já na to nemám co jiného odpovědět, prostě jsem historička a jako zkoumám nějaké procesy, které prostě proběhly. Takže já jako osobně se varuji ty paralely dělat. Jako jedna věc je samozřejmě jako ten profesní názor, druhá věc jako je názor osobní a samozřejmě pokud se týká osobního názoru, tak samozřejmě mám na to názor poměrně vyhraněný. Prostě nemělo by to existovat. A prostě jako, tak jak říkala Plamínková, že demokratu by měly být zapovězeny všechny věci, které by nechtěl, aby vůči němu byly uplatňovány. Myslím, že je odpověď. Já se samozřejmě na tu historii tak ptám také z toho důvodu, že mám pocit, že tam do nějaké míry také leží klíč k pochopení té dnešní debaty v tom smyslu, že velmi často se v ní té dnešní vzpomíná na minulost, která se většinou nestala. To je jedna část. A druhá část je, že vlastně neznáme pořádně tu historii, neznáme pořádně důvody té současné situace, které nelze od ní oddělit, že ta současnost prostě není možné ji oddělit od té minulosti. No, já myslím, že to souvisí i s tím, jak je glorifikována první republika. Po mém soudu zcela neoprávněně, protože jako ta první republika měla řadu problémů a to se netýká samozřejmě jenom postavení žen a měla řadu jiných problémů, ale prostě glorifikuje se ekonomika její, ačkoliv je to neopodstatněné, to už je dneska prokázáno spolehlivě, glorifikuje se její demokracie, ačkoliv zase měla řadu much, takže jako ono to souvisí s tím, že prostě my máme stále tendenci jako vztahovat se k něčemu, co si domníváme, že bylo dokonalé. Jo, nebyla dokonalá. Nebyla. Ano, já jsem také myslela ještě v tom smyslu, že velmi často, když se o nějakém povolání mluví jako o typicky ženském nebo typicky mužském, tak pak, když se do té historie podíváte, tak vlastně zjistíte, že tomu tak není typicky třeba školství nebo učitelská profese je povolání, které velmi často dnes, vzhledem k tomu, že je velmi feminizováno, což je vlastně hrozné slovo, které jsem teda teď, ten obor je feminizován, ale že i tohle může hrát roli, že si o nějakých věcech prostě myslíme, že jsou typicky nějaké a pohled do historie nám tedy říká, že tomu tak úplně není. Rozhodně ne. Obrátím se na vás, Režan. My jsme tady možná zmínili
témata, která budou oběma zemím společná a která jsou možná globálně, můžeme se shodnout na nich, že jsou globálně důležitá. A to je, když to teda zjednoduším, ekonomická nerovnost nebo příjmová nerovnost, násilí a řekněme možná nějaké převládající stereotypy, které jsou vůči teda ženám a mužům uplatňovány. Jsou toto i ve Francii ta hlavní témata a jsou toto i pro vás ty důvody, proč tedy pořád takzvaně potřebujeme feminismus? Pokud se týká téhleté otázky, já tady nejsem historička, já jsem vlastně, já dělám politické vědy, takže pokud se týká v podstatě určitého historického srovnání, tak mě to celkem nedělá takové potíže. Aniž bych nechtěla dělat nějaké nemístné analogie, tak já si myslím, že abychom vlastně tyhle ten odpor, nebo takové, který je vlastně mezinárodně uplatňovaný i vlastně v určitých státech, je to z toho důvodu, že my jsme v nějaké kontinuitě s nějakým dědictvím a velice jasně to, že řeknete ve Francii, že jste feminista, tak to není tak pozitivní nebo tak konsensuální. A můžeme to pochopit také, když vlastně tenhle ten termín feminismus byl nejdříve používán Alexandrem Dumasem, vlastně synem, na konci 19. století jako urážka. A tuto urážku on použil vlastně v jedné knize, která se jmenuje Muž žena, proto aby stigmatizoval, aby vlastně diskreditoval jednoho diplomata i spisovatele, který se jmenoval Comte de Tville a který napsal, že různé vlastně místo žen a mužů na konci 19. století, která je reálné, protože ženy a muži ve Francii, jako ostatně ve všech zemích, nemají ty stejné pracovní místa, nemají stejná odměňování a oni to vlastně odvozovali z toho, že to v podstatě nemají stejné dovednosti, stejné kompetence, že nemají stejné vlastně přirozené vlastnosti. Ale tenhle ten vévoda říkal, že ve chvíli, když nemají stejná práva ženy a stejnou vlastně výchovu, tak nakonec je to v podstatě výraz tohoto různého zacházení, které není legitimní. A domlouvat se, že vlastně nějaká diagnóza nerovnosti, to znamená, že muži a ženy nejsou vlastně na těch stejných místech, to znamená, že v podstatě, když hovoříme, to znamená, že to nejsou vlastně tyto nerovnosti nějakého přirozeného řádu. A být feministou znamená toto. To znamená, že jednotlivci bez ohledu na pohlaví, stejně tak, jako jsme vlastně i z tohoto pohledu tohoto dekonstruktu i tedy antirasisté, nebo to je v podstatě, je třeba vidět tu lidskou bytost jako bytost se stejnými vlastnostmi, která má právo na stejná práva, na stejné povinnosti a není tady nějaké v podstatě rozdělení, která by byla spojeno s nějakým předpokládanou nebo domnělou přirozenou vlastností. A čili být jako feministou znamená být humanistou, nebýt rasistou a my jsme vlastně lidské bytosti, které jsme rovnocenné a i takhle bychom se my měli představovat a takhle bychom si měli myslet, že jsme sami sobě podobní. A když se dělají vlastně historická srovnání, tak my si uvědomujeme, že to, co vlastně vedlo k těm rozdílům, zejména pokud se týká vlastně přístupu k právám historicky, tam nicméně to zůstává ještě zahnízděno v některých stereotypech nebo v určitým jaksi přístupu. Můžeme se podívat, že vlastně jsou začleněny ty ženy, mají stejná práva třeba ve Francii, ale nicméně se neočekává stejná věc od mužů a o žen, protože máme tady v podstatě nějakou, čteme jako by byly komplementární. A pro mě tedy vlastně být feministou znamená být humanistou. A to, co říkal můj vlastně taky kolega, to znamená být i demokrat. To znamená, že bychom měli obhajovat ten princip rovnosti pro všechny a pro všechny tedy, jak si muže i ženy. To znamená, je to skutečně jaksi politické. To znamená, musíme v podstatě se vzdálit od nějaké narace světa, která by byla vlastně založená na nějakém dědictví, na tradičním dědictví. Pro mě to tedy znamená, že bychom si měli vytvořit nějakou kritickou distanci, a je to něco velice jaksi složitého. A nesmíme tady také vlastně to je něco, co spojuje emancipaci individuálně a emancipaci také kolektivní.
Vlastně nás vždycky všichni vychovávají, buď to teda chlapečky nebo holčičky, a dokonce i před narozením, protože oni si už všichni připravují to, aby to tak bylo připraveno pro ty chlapečky a holčičky. A vlastně tato výchova i tato socializace, ať už jste ve Francii, nebo myslím si, že v České republice to až tak výrazné není, vy vlastně vidíte asi, jaké to pohlaví bude to miminko, protože to je růžové a bledě modré, ale vlastně růžové to patřilo dříve Francii, vlastně mužům, vlastně královským, a teď to tedy znamená něco jiného. Ale ta emancipace individuální znamená, že v podstatě dostat se k nějaké autonomii, myšlenky a nějaké individuální akce, ale je to jedině možno, že si musí dojít k nějaké dekonstrukci sociální normy. Habermas ostatně, a to se mi zdá velice zajímavé k tomu, co on říká, stejně tak jako u toho antirasismu, když on vlastně se tam odkazuje právě na tu individuální odpovědnost, když říká, tak se pohni, když chceš, tak můžeš. Ano, je tady pochopitelně nějaká individuální cesta, abyste získali tu autonomii, ale musí to jít vždycky ještě podmíněno tou dekonstrukcí strukturálně a politickou. Pro mě tedy být feministou znamená v podstatě, já jsem tady pro lidstvo, které je rovnoprávné. A nemyslím se, že by se člověk měl v podstatě nějak uzavírat do logiky nějakých velkých cílů nebo malých cílů. Co když chceme rovnost, to znamená něco, co je božského a zároveň i vnitřně lidského. Protože to je něco, co by mělo naopak jaksi překonat našeho vnímání, pokud se týká nějakých zájemných nebo zájmových skupin nebo nějakého rozdělení. Vlastně ta komplexnost, to znamená vytvořit nějaký systém. Vy jste hovořila o tom, že tady jsou taky násilí a také, že neexistuje rovnost v platu. A my jsme v této diagnóze ve Francii. Tady existuje velké násilí a zejména tedy v tom privátní sféře. A mezi ženami a mužemi je tam o čtvrtinu nižší plat. Nikdy nemáme šéfa vlády nebo šéfa státu. Ne, měli jsme tady jednu ministerskou předsedkyni, ale ona tam dlouho nezůstala, ale zrovna i jaksi mediální přijetí bylo tedy opravdu špatné. Byla to Edith Cresson. A tohle to všechno vytváří systém a je pravda, protože tam musí, kudy to máme vzít, máme bojovat proti násilí nebo máme bojovat proti nerovnostem v platům, ale to je celý, je to všechno. To všechno vytváří ten systém. A já si myslím, že to nejhorší, že bychom se měli vlastně rozdělit, pokud se týká priorit, anebo abychom si říkali, co je vlastně jaksi nejdůležitější, co je nejzávažnější, abychom dělali nějaké pořadí, jestli je to rasismus, nebo co je. Je to všechno stejně vážné, protože je to všechno v systému té dominance a té emancipace. Ale pokud se týká vlastně těch veřejných úkolů, tak je to dost složité, protože si musíme uvědomit, že to je v podstatě nějaký projekt té společnosti, který je náročný, který nás všechny vadí, protože my se musíme podívat i na naše dějiny a není to nic příjemného se na ně takhle dívat. Vy v České republice vy máte nějakou glorifikaci první republiky, ale ve Francii my naopak my posvěcujeme francouzskou revoluci, osvícenství, lidská práva, ale osvícenci a ženy, no to vůbec ne. A rasa ještě to také vůbec nejde. Ale říct něco takového, vlastně rovnost, bratrství, ale když to byla vlastně, když bychom viděli rovnost, volnost, sesterství, tak tady by nastal problém, když by to takto znělo. Takže to není nic pohodlného, ale nicméně tento kritický pohled je velice důležitý, abychom se dostali dál a abychom se dostali prostě do nějaké společnosti, kde my všichni bychom byli reálně sobě rovní a svobodní. Určitě souhlas s tím, že je to velmi komplexní téma a že je velmi obtížné sestavit ty problémy v pořadí důležitosti. Nicméně pro nějaké zpřehlednění té debaty se tomu nevyhneme. A já vás vlastně poprosím ještě o jednu věc, když se podíváme na příčiny toho, proč ta debata vypadá, jak vypadá, tak jedno srovnání, které mě napadá, když se podívám na Českou republiku a Francii,
konkrétně třeba co se týče násilí na ženách, tak já mám pocit, že v České republice to není téma pro skoro žádného, nebo víceméně opravte mě, jestli se mýlím, žádného vrcholného politika. Nevybavím si nikoho, kdo by o tom mluvil jako o vážném tématu, kdežto ve Francii si vybavuji, že o tom mluvil prezident Emmanuel Macron a několikrát zmínil, že to je vážné téma, které je potřeba řešit. Není, nebo možná je to komplikovanější, možná řeknete, nicméně není tohle třeba jedno z pozitiv té debaty, že se k nějakému klíčovému problému feministickému hlásí vrcholný francouzský politik? Samozřejmě, že můžeme být rádi, že ve Francii ten boj proti násilí je jednou z priorit. Mluvíme také o rovnosti mužů a žen. To je jedno z nejdůležitějších témat celého mandátu prezidenta republiky. Samozřejmě je tady vývoj kupředu v tom, co nám zatím dělá problémy, co se týká toho násilí, takže především takovéhoto domácího násilí, to u nás bylo dlouho považováno, a to i teda z hlediska tedy právního až do roku 67, tak to bylo považováno za násilí prostě vůči, dejme tomu, vaší partnerce nebo vaší manželce, a pokud tam existovalo nějaké podezření, tak se vycházelo z toho, že tam byla určitá provokace. Takže ženy dostaly volební právo v roce 44 a to bylo nějakým usnesením. Neodhlasoval to parlament. Ten prezident de Gaulle, Charles de Gaulle, vlastně chtěl pouze, aby ženy mohly volit, ne aby tedy mohly být voleny, prostě jinak by ještě na to museli čekat, kdyby tam nebyly žádné nějaké další politické strany. On viděl některé úžasné ženy během tedy toho odboje francouzského. Nicméně měl určitou představu o roli ženy ve společnosti a ta v podstatě pro něj nebyla tak aktuální, nebylo to pro něj tak důležité. Takže po té druhé světové válce došlo k hlasování, dochází k pokroku, to musíme přiznat. Ale vidíme také, že co se týká té politiky rovnosti šancí nebo stejných šancí, tak se mluví o všech možných tématech. Takže se mluví o tom, že pokud existuje násilí páchané na ženách v rámci rodin, ale i jinde, je to proto, že dochází k určitému, dejme tomu, v výchově žen v tom smyslu, aby byly takové hodnější, aby byly hodné, zatímco ti muži jsou takový agresivnější, silnější, což není pravda. Když se podíváme na téma, například rovnoměrné rozdělování, odměňování, je třeba se podívat na to, že chlapci a hoši také, dívky a hoši prostě nestudují stejné obory, ženy velmi často vychovávají děti a tak dále. A to je jenom taková ta špička lenovce. Ale vy se musíte podívat na celý ten systém, na celé ty problémy těchto nerovností. Samozřejmě to jsou konkrétní věci, je třeba bojovat s tím konkrétním, ale abychom byli skutečně účinní, tak bychom se měli podívat na to, jak je celý ten systém vlastně vybudovaný, protože pokud bychom se snažili pouze něco korigovat, máme určitou politiku feministickou, která by mohla vést ženy k tomu, aby více tedy pracovaly, ale na druhé straně je podporujeme v tom, aby se starali o své ženy a potom o své děti. A potom si teda říkáme vlastně, jak to může fungovat. Ono to vypadá velice kriticky, když o tom takhle mluvím. Ono je dobré o těch problémech rozmýšlet, ale zároveň musíme prostě bojovat za správnou věc tím, že vytvoříme určité nástroje. Já jsem samozřejmě také ráda, že tady se zlepšuje to takzvané takové to, co je politicky korektní a tak dále. Jsem ráda, že se mluví o tom rozdílném rozdělování, odměňování mužů a žen a tak dále. Ale proč to pořád přetrvává? Prostě proto, že nemáme žádné konkrétní nástroje. Tady ta směrnice Evropské unie pochází ze 70. let a prostě ty francouzské zákony v tomhle odměňování je z 80. let a nemáme v tom žádný konkrétní
konkrétní vývoj. Mluvíme o té rovnosti, ale to ministerstvo, které to má ve Francii na starosti, má úplně nejmenší rozpočet ze všech ministerstev. Takže když chceme bojovat proti násilí páchanému na ženách, tak si také musíme k tomu vytvořit nástroje. A musíme mít také nějaké ty azylové domy, kde teda přijímat ty ženy, které byly obětí nějakého násilí. Musíme také dělat osvětu a tak dále. Já jsem ráda, že se o tom mluví na politické úrovni, ale nestačí o tom mluvit. Musíme mít také nástroje, musíme si dát prostředky, jak s tím pracovat. A musíme si také uvědomit, že prostě ne všichni s tím souhlasí, takže potom budeme se pohybovat na rovině nějaké polemiky, polemických otázek. A je třeba říct, že politici si prostě dost často přejí, aby je znovu zvolili, takže nebudou mluvit o nějakých politických tématech. A potom je také důležitá samozřejmě otázka zdrojů. Musíme na to přidělit určité finanční prostředky a to vždycky pokulhává. Já tady mluvím o věcech, které prostě tu společnost štvou, které jsou takové palčivé. Takže chcete-li být koherentní, logičtí z hlediska politického, tak si potom musíte vytvořit i konkrétní nástroje. Nestačí o tom jen mluvit. A ještě jednu otázku, nebo celou řadu otázek, ale ještě u vás chvíli zůstanu. Když nicméně mluvíte o nutnosti nějakých strukturálních, komplexních nástrojů a řešení, které by pokryly všechny aspekty toho problému, tak co by to mohlo být konkrétně? Alors, déjà, je pense que... Já si myslím, že to asi bude stejné v České republice. Je tady takový leitmotiv, který vlastně říká, že vždycky je třeba začít od vzdělávání, což je pravda. Ale to vzdělávání nebo výchova, to je výchova v rodině, ale potom je to také to vzdělávání v tom systému, tedy vzdělávání, potom je to role médií a tak dále. Takže u nás je to takový neměný motiv, leitmotiv, pořád se o tom mluví. Takže když chceme zajistit rovnoprávnost žen a mužů, tak na to na jedné straně to, co se bude říkat, co se bude učit v tom vzdělávacím systému, to je naprosto základní. Když jsme chtěli prostě vytvořit a experimentovat s takovým tím vzděláváním, které by vedlo ke rovnoprávnosti, tak se objevila naprosto velice silná opozice, která říkala, vy z kluků děláte holky a z holek kluky a tak dále. Takže je zajímavé vidět tady tuhle nejednoznačnost a vlastně tady ten strach. Ta rovnost, co je to rovnost? Rovnost je to, aby vlastně jak kluci, tak holky se mohli projektovat do nějaké budoucnosti, své vlastní budoucnosti, aby mohli vidět svou přítomnost na základě toho, co umí, aby potenciálně měli stejné sny a stejnou realitu. Ať už pochází, ať je jejich sociální původ jakýkoliv, ať je jejich pohlaví tedy jakékoliv, a jejich orientace sexuální jakákoliv a tak dále, aby si tedy... A když si uvědomíme, že v současné době to zatím je ještě prostě revoluční myšlenka, tak nás to trošičku znepokojuje. Takže pokud chceme něco transformovat, musíme pracovat proto, abychom neopakovali neustále ty stereotypy, ať už je to tedy úmyslně nebo neumyslně, vědomně nebo podvědomně. Prostě v těch učebnicích se neustále opakují stereotypy a je to zcela v rozporu s tím požadovanou rovnoprávností. Například v matematických učebnicích nebo v učebnicích matematiky, tam pořád se mluví o tatínkovi, který přichází domů z práce, zatímco maminka šla na nákup. Potom mluvíme o Johance z Arku v učebnicích dějepise a o Madame Pompadour. Tam nemluvíme tolik o těch ženách, které skutečně vytvářely historii stejně ve Francii, stejně tak jako v jiných státech. Například i ten výběr těch literárních textů, které se učí děti ve škole, všechno tohle vytváří naši minulost, ale také naši budoucnost. Já beru tenhle příklad, protože mi připadá jako naprosto zásadní. Strukturálně, vím, že tady asi se mnou nebudou všichni souhlasit,
Takže tady ta doplňkovost nebo komplementarita mezi muži a ženy, tak když se o tom mluví, to je věc asymetrická, protože jeden prostě existuje, druhý ho nějakým způsobem doplňuje. A vlastně z naší minulosti vychází to, že žena doplňuje muže. Takže vlastně při reprodukci žena a muž nemají stejnou roli. A právě proto, že ta role není stejná, tak existuje oddělení jejich rolí ve všech ostatních sférách. A v současné době tohle je realita v našich společnostech. Ženy se velmi často pracují v takových těch pečovatelských profesích, zdravotnictví, školství a tak dále. Potom se starají o ty seniory, o handicapované občany a tak dále. A zatímco muži, ty prostě mají tu moc a pracují v průmyslu a tak dále. Takže pořád jsme v takovém té koncepci myšlenkové táta a máma. A to jak v soukromé sféře, kdy tedy ženy dělají ve Francii pořád 3/4 všech domácích prací a přitom chodí do práce stejně jako muži, takže mají prostě takovou dvojí, trojí směnu. Já si myslím, že stát by měl, jako je to ve skandinávských státech, umožnit, aby jak ženy, tak muži mohli mít výdělečnou činnost a nestrachovat se o to, co si bez nich počne jejich dítě a aby nebyli stigmatizováni, pokud se rozhodnou, že to dítě dají vychovat někomu jinému. Že to bude prostě výchova v nějakém tom vlastně kolektivu, protože já mám pocit, že to říkal Aristoteles, on říkal, že, ale taky mimo jiné říkal, že teda výchova v kolektivu je dobrá, ale že žena není politickým tvorem. Takže je dobré mít vlastně školky, jesle a tak dále od poměrně útlého věku prostě proto, aby děti měly zážitky v kolektivu a potom z toho taky tak vychází, že prostě děti se dobře učí, dobře stabilizují a není mezi nimi takové rozdíly, pokud jsou vychovávány v kolektivu. Navíc jsou tam děti, dejme tomu, i z těch lepších vrstev, ne tak dobře situovaných vrstev a tak dále. A samozřejmě ženy, které pocházejí z těch méně majetných vrstev, mají mnohem menší problémy, mnohem menší promintech, možnosti nějakého kariérního života a tak dále. Ale pokud budou existovat ty školky a jesle, takže už v těch jeslích by se mělo dětem říkat, že jsou lidském bytosti, že jsou to individuality a chlapci by měli mít možnost se rozplakat, když je něco trápí, stejně tak, jako měli by být vedeni k tomu, aby si dokázali něco opravit a tak dále. Takže dát dětem prostě možnosti, nástroje k tomu, aby byli především lidmi. A je to pro mě zásadní věc, ale domníváme se, že to je sice zásadní, nicméně to není předmětem nějakého konsenzu zatím. Takže rovnost není konsensuální záležitost. Je to poněkud znepokojivé, protože člověk si říká, že jsme v 21. století a že už jako všichni souhlasí s tím, že muži a ženy jsou si rovné, ale potom uvidíte, že nějaký stát nebo tedy představitel určitého státu zastává antifeministické názory, ale ono by nás to nemělo asi překvapovat. Nemělo by vás to překvapovat, protože prostě v sobě máme pořád to dědictví tého nerovného přístupu k určitým věcem a nesouhlasíme všichni s tím, co bychom měli v této věci dělat a co je legitimní. Takže myslím, že společnost by si měla vybrat všichni Francouzi, dokonce i francouzské političky, Marine Le Pen, říkají, že jsou feministi. Jenomže to prostě znamená, že ten pojem feminista je, nebo feministka je naprosto vyprázdněný.
protože oni si prostě pod tím představují něco jiného. Na levici chtějí se vypořádat s těmi rozdíly, zatímco v té extremistické pravici, tak tam jde o prostě popřední práva na poprat. Ženy a muži nemají stejné role a stejné vlastně směřování a tak dále. Měli bychom si prostě položit tu otázku toho, co to vlastně ten feminismus znamená, a měli by se k tomu naši politici pořádně postavit. Já tu debatu nicméně vrátím zpátky do Česka a ještě bych ráda chvíli zůstala u toho politického rozměru, protože ten si myslím, že je klíčový jak v té symbolické rovině, tak v té praktické, protože jsou tu politici, kteří prosazují ta opatření, o kterých třeba že mluvila Réžan, když mluvila o školkách a jeslích, tak jak znám, tak v Česku to je kontroverzně výbušné téma a na té politické scéně také nepanuje shoda na tom, že by stát měl tedy poskytovat tento druh servisu rodičům, ale zároveň i na té symbolické rovině mám pocit, možná se mnou nebudete souhlasit, ale já mám prostě pocit, že když nějaké téma zvedne prezident republiky, šéfové parlamentu či premiér, tak se tím dodá na váze, tak tím má na váze plus, to samozřejmě potom znamená, že tomu věnují větší pozornost média. Tak ta moje otázka směřuje k vám, čím to teda je, že v české politice se toho tématu nikdo, a teď to samozřejmě můžeme zúžit na ta jednotlivá dílčí témata, nebo to můžeme zůstat u toho velmi širokého vymezení, se toho málo kdo ujímá, a jak to třeba vypadá, Jano, že ty máš zkušenost s nějakým třeba až aktivním lobbingem ve tom neutrálním slova smyslu ve snaze prosadit nějaké změny, tak jak to vlastně vypadá v té české politice v tomto směru? Tragicky to vypadá. Já bych, ten kontrast nemůže být větší. Ano, ta symbolická rovina v tom, když někdo něco říká a nějak se chová, jaký to má dopad na společnost. My jsme se bavili o tom, že prezident Macron mluví o eliminaci násilí na ženách jako o jedné z priorit. My máme prezidenta, který v rámci předvolební kampaně v České televizi v debatě dělal vtipy o znásilnění. To je jakoby pro srovnání politické kultury ve Francii a u nás. Já bych ještě dodala svého oblíbeného Jaroslava Kuberu, předsedu Senátu, který opakovaně bagatelizuje celý problém sexuální násilí, když ku příkladu říká, že ty statistiky jsou nadsazené a jsou záměrně nadsazené, aby na tom problému mohly vydělávat ultrafeministky. A tím teď cituji jeho výrok. Takže toho bych doplnila do té galerie. Já si myslím, že v té galerii by skončila asi většina těch našich čelných představitelů. Já těm mám takovou teď takový název pro ty naše nejvyšší ústavní činitele, že to jsou jezdci apokalypsy. Mně to tak občas přijde. Určitě z té genderové perspektivy, když pan Kubera teda doplnil teď ty řady. Nebo třeba, když se diskutovala o Istanbulské úmluvě ve sněmovně, kdy tady to nebyly jenom přímo politici, ale i lidé, kteří iniciovali petice proti ratifikaci Istanbulské úmluvy, tak tam zaznívaly věci stylu chystá se genocida českých rodin, chystá se genocida českých dětí, a tohle jako byl způsob, jakým ta debata byla rámovaná ve sněmovně. Nebo že dokonce se nám i stalo jedné naší kolegyni, že jí vyhrožovala a přála jí hrozně ošklivé věci paní, která pracovala tam na vrátnici ve sněmovně. Takže si myslím, že to začíná tu společnost tak jako polarizovat, a když my slyšíme, že naši čelní představitelé takhle o tom mluví, podívejme se třeba, jak v Česku probíhala, neprobíhala kampaň MeToo. Žádná kampaň MeToo tady nebyla, ale byla obrovská vlna odporu proti kampani MeToo. Podobně jako jsme tady neměli uprchlíky, ale měli jsme obrovskou vlnu proti uprchlíckých nálad, která trvá dodnes. Takže si myslím, že ten rozdíl v tom, kde je Francie a kde jsme my, v tomhle je docela zásadní, a ta úroveň té politické kultury u nás je úplně jiná a je v tomhle tristní. A myslím si, že v současnosti naopak ještě se to zhoršuje v tom, že vlastně být politicky nekorektní je hrozně vlastně v kurzu, tomu se teď říká být odvážný, říkat věci tak, jak jsou, to vlastně jste jako, jste borec, že jo, když to tak řeknete. My nemáme prostě ten korektiv toho, že tohle jsou věci, které prostě nepatří do té veřejné debaty, a že je fakt ostudné, když se podobných výroků dopouští naši vrcholní představitelé státu.
myslím si, že v tom prostě ten rozdíl mezi Francií a námi je, byť pak se můžeme bavit o tom, nakolik se ty věci v reálu jako mění v těch běžných životech mužů a žen, že věřím tomu, že tam v té Francii mají stejně rezervy ještě jako my, ale myslím si, že to, jak to je rámováno v té politice, je hrozně důležité. A já osobně tady mám pocit, že teď spíš ten vývoj v posledních pár letech se ubírá spíš dozadu než dopředu, že to není jenom problém České republiky, ale možná v Evropě více zemí, možná spíš těch zemí toho bývalého východního bloku, kdy naopak se hodně aktivizují myšlenky nebo i výrazní proponenti té takzvané války proti genderové ideologie, jak se tomu teď nově říká, kde to je prezentováno jako prostě to největší zlo, co zničí české rodiny a českou společnost. A mám pocit, že naopak v současnosti je to těžší, než to bylo před časem. Takže já se omlouvám za tuhle chmurnou suvku, ale vždycky je zajímavé, když člověk slyší někoho odinut, tak se zamyslet nad ním, kde teda jsme my. A vy jste se ptala, nebo ty se ptala, kdo u nás teda prosazuje tahle témata. No, našli by se některé političky, Alena Gajdůšková, Radka Maxová, ale spíš to budou ženy, které třeba nejsou až tak známé a rozhodně to nejsou ti čelní představitelé státu. Do jaké míry, ty jsi to vlastně naťukla, do jaké míry tady do té celkové debaty vstupuje fenomén, který zdánlivě nesouvisí s feminismem, ale mám pocit, že na tu celou debatu má poměrně zásadní dopad. A má taky vlastně jako mnoho vrstev, běží to po mnoha jaksi kolejích, ale jako zarámovala bych to tím, že se nacházíme prostě v hybridní válce a ve válce o informace a o seriózní informace, o výklad událostí, o výklad světa, řekněme. A myslím, že konkrétně třeba na té Istanbulské úmluvě se to ukázalo zcela jasně, protože to se stalo, ta Istanbulská úmluva se stala jedním z bojištěm té dezinformační války. A ještě vlastně velmi zajímavá věc, která je ta, že v různých zemích Evropské unie, nebo Evropy, protože to vlastně smlouva Rady Evropy, kde nejsou jenom země Evropské unie, tak ty argumenty a ten odpor proti té úmluvě vlastně zněl velmi podobně. Takže se samozřejmě nabízí potom otázka, zda do toho nevstupuje ještě nějaká vliv, nějaké organizované síly, která má zájem na chaosu v těch západních nebo evropských společnostech. Takže tady tohle velmi nesmírně složitou a možná příliš dlouhou promluvou. Ta otázka zní teda, do jaké míry si myslíte, že toto hraje roli? Já myslím, že určitou roli to hraje, že vlastně je tady určitá taková, řekl bych, jako systematická kampaň. Pokud jde o, spekuluje se prostě o nějakých jako tlacích z Ruska a vlastně jako financování určité jakoby právě jakoby hybridní kampaně nebo války. Pokud jde přímo o tu Istanbulskou úmluvu, tak vlastně skutečně jakoby v jednotlivých kostelech katolické církve jsou distribuovány materiály, které nějakým způsobem jako interpretují tu Istanbulskou úmluvu, spíš jako dezinterpretují. Zároveň už jakoby nějak jako vyšlo najevo, že k tomuto kroku došlo na základě toho, že se setkali ty čelní biskupové právě těch vyšegrádských zemí a vyměnili si nějakým způsobem informace. Navazuje to také na kampaň proti referendu o manželství gejů a lezeb, které bylo na Slovensku, které vlastně to jakoby celou tu debatu jako eskalovalo a my v úzovkách jako nějakým způsobem zřejmě teďka jako přebíráme jakousi dobrou praxi. Takže myslím si, že to má určitou podobu kampaně, která velmi dobře nasedá na celé to jako nedobré uchopení právě jakoby feminismu a genderové rovnosti v té naší krajině. Ještě možná bych
řekl něco, tady navázal na kolegyni ohledně jakoby toho systému a ohledně toho, jakým způsobem funguje právě na tom konkrétním příkladu toho nerovného odměňování. Pokud jde o Českou republiku, my máme jeden z největších gender pay gapů vůbec. Zároveň my máme velmi dobře to jako ošetřeno formálně. Máme zákoník práce, ve kterém je naprosto perfektně v tom konkrétním paragrafu definováno, že za stejnou práci a dokonce i práci stejné hodnoty má příslušet stejná mzda. Dále máme státní úřad inspekce práce, který má větší pravomoci vlastně než řada podobných institucí i v těch západních zemích. Ovšem prostě neprobíhají kontroly toho rovného odměňování. Není to téma. A není to téma proto, protože prostě není politická vůle. Jo. Já jsem členem Rady vlády pro rovnost žen a mužů a sledujeme ty debaty, kde vlastně jako vláda nějaké kroky deklaruje, píše různé zprávy hodnotící každoroční, kde se nějakým způsobem vždycky jako v tom tlustém materiálu jako popíše, že ono to tak nějak vlastně jako vesměs funguje. Ale vlastně jako vidíme, že vlastně reálně to nefunguje a nefunguje to jenom proto, že není ta politická vůle. A není to, že vám do toho skáču velmi krátce, protože mi to napadá v souvislosti s tou debatou, že vlastně ten problém běží jak na rovině nějaké individuální odpovědnosti a odvahy se ozvat, tak na té systémové, tak mě vlastně napadá, jestli taky část toho problému není v tom, že dost individualit se prostě neozvalo a ku příkladu nezažalovalo své zaměstnavatele. Já se vybavuji jeden případ několik let starý, kdy primářka jednoho oddělení jedné nemocnice zjistila, že v porovnání s kolegy, kteří rovněž jako stejně jako ona šéfovali oddělení, brala téměř, myslím, poloviční plat, tak to bylo, a toho svého zaměstnavatele zažalovala, soud jí nedal za pravdu. Nicméně jsem si u toho uvědomila, jak vlastně velmi zřídka, kdy vidíme případy, kdyby skutečně někdo tuto diskriminaci zvednul a opravdu ji dotáhnul k nějakému třeba k soudu nebo dál ještě se vlastně ozval. Takže možná to má ještě zase dvě roviny, jak to je ta individuální chuť se ozývat, tak ta systémová odpovědnost. Určitě. To, co říkala Jana Smigl-Skavková, tady nejsou ty persony úplně v těch nejvyšších funkcích, kteří by se jako postavili za to téma. A to samozřejmě nějakým způsobem komplikuje i pozici těm obětem, aby vlastně našli odvahu a jako ten svůj individuální případ řešili. To se ukazuje přesně jakoby vůbec jako v tom problému sexuálního obtěžování a kampaně mýtů, která tady skutečně neproběhla. A já se vlastně nedivím, protože jako ve světle těch výroků prezidenta Zemana, pana Kubery, to je prostě opravdu jako trochu běh hlavou proti zdi. Jo. A pokud jde třeba o, to je známý případ primářky z Blanské nemocnice, která vlastně teda jako podala tu žalobu, ovšem podala ji až potom, co už jako neměla to zaměstnání, což je strašně častý případ, protože pokud vy jako podáte tu žalobu na svého zaměstnavatele nebo jenom podnět tomu státnímu úřadu inspekce práce a jste ještě zaměstnána, tak vlastně jakoby velmi riskujete. A zase je to o té atmosféře prostě. Jo. Nějaká šílená feministka nám tady prostě jako rozvrací náš krásný kolektiv. Jo. To si myslím, že prostě je to velmi těžká pozice prostě u nás. Myslím si, že ve Francii asi taky nějakým způsobem, ale řekl bych, že u nás ještě o to víc, protože prostě tady nejsou ti lidé, kteří by nějakým způsobem jako byli v pozici těch autorit a jako dopředu tyto lidi podpořili, spíše naopak. Ještě jsem chtěl říct jakoby k té vládě naší, že vlastně já jsem kdysi četl esej švýcarského sociologa Alberta Godenziho, který vlastně se jmenuje Bratrstvo mužů a kde on analyzoval vlastně jako reakce společnosti na nějaké feministické apely. Speciálně teda reakce, jakoby mužské reakce. Právě
ve Švýcarsku, ale už někdy v 80. letech, kdy tam byly docela velké protesty proti nerovnému odměňování. A došlo tam prostě k nějakým jako čtyřem kategoriím, z nich jedna nějakým způsobem ten, taková ta konzervativní, ten problém se snaží jakoby bagatelizovat a říká prostě, že pokud by jsme na to nějak reagovali, na tyto apely, tak může dojít k nějaké katastrofě, prostě přesně jako ty tradice se naruší a tak. Ta další, která je taková jakoby agresivnější, ta se nesnaží jenom jako udržet ten status quo, ale snaží se ještě jakoby vrátit před něj, což jsou si myslím jako dnes třeba takové ty snahy zanést do ústavy natvrdo, že manželství je jenom manželství muže a ženy. Ta třetí taková velmi rafinovaná strategie, a to si myslím, že je právě přesně strategie české vlády a vůbec jako toho našeho politického systému, tak ta se vlastně jakoby snaží budit dojem, že se něco progresivního dělá, ale reálně se nedělá vůbec nic. A ta čtvrtá kategorie, tak to už je jakoby nějakým způsobem jednání lidí, kteří si jako přesně uvědomují závažnost toho problému, uvědomují si, že vlastně jakoby rovnost žena mužů je vůbec jako nějakým předpokladem a zároveň součástí jako demokracie jako takové, že jakoby svoboda a rovnost nějakým způsobem jako spolu souvisí a jako řekl bych, jako, že pokud nejsme svobodní všichni, tak není svobodný nikdo. A potom vlastně jako ten člověk, teda nějakým způsobem jako autenticky jedná z pozice toho člověka, který jakoby prosazuje tu rodovou rovnost a nemusí ho k tomu ani jakoby nikdo nutit. Jo? Ale jakoby v těch skutečně jako vysokých funkcích u nás takové lidi prostě nevidíme. Ještě jedna věc mě napadá, když se díváme do historie, tak my jsme měli během první republiky na velmi významném postu a v pozici člověka univerzálně, naprosto univerzálně, ale velmi populárního a obdivovaného. A byl to feminista Tomáš Garrigue Masaryk. Mělo to nicméně, paní profesorko, v té době skutečně nějaký reálný dopad do té společnosti, ten jeho na svou dobu nesmírně pokrokový a stále ještě dnes k nám promlouvající feminismus Masarykův? Já se obávám, že nemělo. Nemělo, jako stačí se podívat na pokusy o reformu občanského zákoníku, respektive rodinného práva, manželského práva, která probíhala vlastně od roku 1919, byla zavedena rozluka. Ani tam se nepodařilo prosadit vlastně to, co původně zákonodárci zamýšleli, to znamená obligatorní občanský sňatek, prostě to ztroskotalo na odporu katolické církve a ta vláda samozřejmě zase, tak jak byla složena z těch různých politických stran, no tak, že na základě nějaké dohody dospěli k tomu, že teda obligatorní sňatek nebude. Výsledek je, že se to neuskutečnilo za celou první republiky, pak následovaly ty pokusy o reformu občanského zákoníku, které skončily vlastně tím, že tomu rodinnému právu a manželskému bylo nejvíce připomínek ze strany veřejnosti, tak to vláda se rafinovaně vyřešila tím, že z té reformy vyněla rodinné a manželské právo, že se obávala dalších komplikací, protože zase šlo obligatorní občanský sňatek a tak dále a tak dále. No a tím to vlastně skončilo. To byla obrovská porážka vlastně jako i pro to feministické hnutí, jako československé, jako fatální v podstatě. To je z těch reakcí jako naprosto patrné, jako ta dlouholetá práce, která vyšla vníveč. No a tak by se dalo jako pokračovat, že ať už to byly pokusy o odkriminalizování interrupcí a tak dále, jako bylo toho spousta, ale jako všechno to ztroskotalo v podstatě. Takže zase, že možná myslet si, že ten Masaryk reprezentoval nějaký převládající názor v té společnosti, to nevím, myslím, že se asi nikdo o ně nemyslí, ale možná to bylo ještě výrazněji, jaksi mezi ním propast, mezi tím, co viděl a co si myslel Masaryk a tím, co myslela společnost, to bylo velká. Sporu, jako když bych vzala třeba ty vrcholné politiky, kteří spolu s ním vlastně stáli v čele toho státu, tak já bych řekla, že smýšlenice příliš nelišily od těch dnešních. Akorát oni měli vychování. Jo? Oni měli kinderstube.
To znamená, že prostě věděli, že některé věci se na veřejnosti neříkají a nedělají. A v tom je ten klíčový a podstatný rozdíl. Tihle ti naši prostě kinderstube nemají, takže se chovají, jak se chovají. Jako v tom je problém. Mně to teda připadá dneska, že se blíží třetí světová válka. Mně to tak jako přijde. A ta situace... Z těch výroků? Nebo z těch výroků a z toho, jaká je ta atmosféra se společnosti, jako mě přijde, ta společnost se něčeho obává. Já teda nevím čeho, neumím si to analyzovat, nevím, čeho se obává a mně to fakt jako nikdy přijde, jako když se chystá třetí světová válka. Jo, jakože všichni se strašně bojí, já nevím čeho, a toho ti politikové zneužívají. Jo, prostě naprosto evidentně a jako v zájmu, jestli moci, udržení moci, já jako nejsem politoložka, asi v teorii to nezvládnu, tak dobře. Tak jestli se jako jde jim o tu moc, bojí se, že by oni přišli. Já se to neumím vysvětlit, ale jako ta atmosféra té společnosti je strašná. Jo, strašná. Já jsem jako za poslední 30 let, musím říct, něco jako nezažila. Jo. Takže jako vysvětlit si to prostě absolutně neumím a neumím si to ani zpětně z té minulosti vysvětlit, protože já si myslím, že něco podobného jsme tady teda nezažili nikdy. Jako jasně, zažili jsme okupaci německou, zažili jsme teda leco, zažili jsme jako poměrně jako krizové situace, rok 68, to jako já... Jako, ale myslím si, že to, v jaké situaci se teď nacházíme, tady prostě ještě nebylo. A jako myslím si, že to myslíte katastrofa. V moderních dějinách to teda, aha. Myslíte, no v moderních dějinách, samozřejmě, ano, v moderních dějinách. Ano. Nebylo prostě, nebylo. Ale asi srovnání s rokem 68, teď teda obě děláme to, co vy teda nemáte ráda, nicméně ta atmosféra v té společnosti jako je vyhrocená, to se asi shodneme, nicméně nejsme okupováni tedy státy. Aspoň v tomhle smyslu musí ta paralela asi kulhá. Jako takhle, ať už to byla německá okupace nebo sovětská, tak prostě tam to bylo jasně dané. Jako oni jsou ten nepřítel a jako my jsme tady, jo. Ale jako já teď jako nevidím, vůči komu se vymezujeme. Já tady jako žádného nepřítele nevidím. Jo, prostě nevidím a jako nechápu. Ano, to je ta hybridní válka, o které mluvíme, hybridní válka, ve které není jasné, kdo, co jsou ty strany a no. Kdo v ní bojuje a proti komu se bojuje a vlastně za jakých pravidel. Tak, přesně tak. Já bych možná dala prostor v publiku, jestli je nějaký dotaz. Tam vidím. Jsem chtěl reagovat na vlastně tři příspěvky. Já jsem Juraj Antal, jsem přemýšlel, co ještě k tomu dodat a řeknu 4 slova. Jsem feminista, jsem pravičák, jsem humanista a jsem demokrat. A reaguji na tady zaznělo to nálepkování nebo takové dokonce kapitalismus a nevím, jestli nějaké náznaky nějakého nepřítele, ale chtěl bych zdůraznit z mého pohledu, že my demokraté a humanisté si myslím, že jsme přirozeně zároveň feministé bez ohledu na to, jestli jsme pravičáci nebo levičáci. Dokonce, když se podíváte na konzervativní pravici, tak si myslím, že pan Halík je feminista, humanista, demokrat a pravičák, zatímco pan Piťha si myslím, že není feminista, není humanista, není pravičák a není demokrat. Čili to dělící, jsme na jedné lodi, to dělící není pravice, levice, natož liberální pravice, která hájí svobodu jednotlivce a zodpovědnost jednotlivce. Moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda druhého člověka. A navíc pojmy pravice a levice jsou v dnešní době velmi rozmožené, že to bychom si museli nejdřív prostě definovat. Přesně tak. Tady není platforma, to je na jinou diskuzi, jako rozdíly. Já si myslím, že jsou rozdíly, má smysl, ale ne, určitě ne, co se týče feminismu. A zazněl tady například všeobecný základní příjem, který je podle mě ukázkový příklad toho, že to není levicový nebo pravicový koncept. Já jsem velký zástance všeobecného základního příjmu jako pravicový člověk, protože tam vidím svobodný prostor člověka naložit s příjmem podle svého uvážení a ne, jak mi řekne nějaký úředník, že tohle je nejlepší sociální program. Čili spíš než dotaz jsem chtěl takovou reflexi, tady mě zaujalo, že tady zaznělo něco o pravici, levici a pak se mi líbilo, jak tady zaznělo demokraté, nedemokraté a humanisté, nehumanisté. Takže jenom taková vsuvka. Děkuju.
Určitě, tam jenom mě u toho napadá, že vlastně vy jste to taky zmínila, vlastně všichni to zmiňujeme nějak v nějakých pravidelných intervalech, že ono je to vlastně příběh svobody, ten feminismus, že se vlastně člověk nad tím zamyslí, tak ono to není nic jiného, zejména třeba boj proti těm stereotypům, než dát lidem volnost, aby si zvolili, kým chtějí být, bez toho, aniž by byli nuceni tou společností do nějakých velmi často velmi jako rigidně a úzce vymezených škatulek, které neodpovídají jejich třeba individuálnímu nastavení nebo preferencím. Takže vlastně v tomto směru bych s vámi určitě souhlasila. Jste chtěl dodat něco, Tomáš, k tomu? Děkuji za tu poznámku. Já bych jenom krátce zareagoval. Jednak jo, myslím si, že feminismus je výraz svobody, ale je to i výraz rovnosti. A to si myslím, že jako v České republice dost často už je taková trošku kontroverzní poznámka. Tím bych jakoby navázal, úplně jakoby s váma nesouhlasím v tom, že to dělení levice-pravice tam jako nehraje nějakou roli. Sám jsem vlastně jako v podstatě jako toho dokladem, protože jakmile jsem jako začal se nějak víc věnovat těm genderovým studiím, tak se jako posouvám pořád více a více doleva. To jako na sobě pozoruju a myslím si, že to je dobře. A v podstatě jako ty problémy nejsou, si myslím, jakoby individuální, což je jádro toho pravicového přístupu. Ty problémy jsou skutečně jako strukturální, systémový a to je vlastně jakoby něco, co je jakoby blíže tomu levicovému přístupu. A já mám ještě takový jakoby obecný pocit, jako kdybych měl nějak charakterizovat tu naší kotlinu a vůbec tady jakoby to Česko, že vlastně, že jo, ta 90. léta a to vlastně jako přesně jako to objevení té svobody, která nám tak dlouho chyběla, tak vlastně vedlo k tomu, že tu svobodu nějakým způsobem až jakoby adorujeme, což jako rozumím tomu, já mám taky rád svobodu, ale prostě myslím si, že jakoby zapomínáme na tu rovnost, jo? Zapomínáme na ten právní stát a na spravedlnost vlastně. A ještě bych to dal možná do kontextu s tím, že přesně jako v té době, kdy my jsme se nějak jako osvobozovali, tak jako vyšla vlastně ta slavná kniha Francise Fukuyamy, kde on mluvil o tom konci dějin. A o tom konci dějin toho typu vlastně, že jakoby ten liberální kapitalismus představuje určitou, jako aspoň ta kniha tak byla jako zjednodušeně pochopena, jo? Že ten liberální kapitalismus představuje určitý jakoby racionální konec dějin a už se nedá jakoby nějak pohnout moc dál, že to je jakoby svým způsobem jako určitá nejlepší společnost. A byť jako ten autor už to dávno sám přehodnotil a vlastně ta knížka prošla velkou kritikou, tak mám pocit, že to strašně tady jako zakořenilo u nás. A že vlastně i mi přijde, že ten konec dějin je prostě pro nás trošku taková jakoby mantra a že vlastně díky tomu i český liberálové se chovají trošku víc jako konzervativně a ochraňují tuhle tu mantru, jo, místo toho, aby jsme vlastně jakoby jako liberálové měli otevřený myšlení a byli prostě otevřený různým jako novým myšlenkám, včetně těch myšlenek feministických. Nicméně ten Fukuyama, jestli se tady nemýlím, tak to také zároveň chápal jako, že nastalo vítězství nějakého způsobu uspořádání společnosti a myslím si, že jestli teda něco pozorujeme v posledních letech a to je právě ten dojem, že toho chaosu, který tedy myslím, že nás zasahuje a dolehá na nás jako z globálního kontextu, takže toho vítězství nebude asi nikdy dosaženo naprostého a že vlastně o podobu té společnosti je třeba neustále bojovat, že to není a tím se že vracíme k té mojí úplně první otázce, že ten boj v úzovkách nebo ta debata vlastně nikdy nebude skončená. Určitě, ale jako přijde mi, že my jsme tady po tom roce 89 jakoby trošku nabili určitýho pocitu, že jsme prostě se jakoby někam vrátili a nalezli jsme to jako to nejlepší možný v podstatě. A co říká ale feminismus? Feminismus říká jako nám tady jako
tady žádný konec dějin nenastal, tady ještě jako spousta práce prostě. A to jako si myslím, že úplně jako neslyšíme rádi vlastně. A ještě možná vlastně jakoby k tomu Fukuyamovi, a mimochodem to bylo jakoby v respektu v jednom článku, které velmi mě to zaujalo, kde autor, myslím, Jiří Sobota psal jako velmi zajímavý text o tom, proč je právě jakoby rozdělená společnost, prostě proč je nějakým způsobem fragmentovaná. A odkazoval se vlastně na novou knížku Fukuyamy, kde on tohle to nějakým způsobem jako analyzuje. A v podstatě ten jeden jako z mezizávěrů byl ten, že ty různé menšiny, jako LGBT, ale vlastně jakoby i ženy, byť to není menšina, ale Afroameričané v Americe, u nás Romové, se nějakým způsobem jako emancipují, tím se jakoby hodně zviditelňují. A jak se jako zviditelňují, tak vlastně jako na to doplácí ta pospolitost a vůbec jako nějaké vnímání jakoby celku společnosti. A tohle mi přijde teda jakoby velmi, velmi jako v podstatě jako mylná a nebezpečná myšlenka, protože vlastně jako interpretovat emancipaci těchto skupin jako by nějaký problém, když máme v ústavě napsáno, že každý člověk má právo prostě na stejnou důstojnost jako kdokoliv jiný, tak vlastně tahle myšlenka to vlastně nějakým způsobem jako zpochybňuje. A když to slyším od liberála, tak si prostě musím klást otázku vlastně, jakoby proč to říká a jestli teda sám jako v té vlastní mentalitě, a teď bych řekl, jako upřesnil bych to nejenom liberála, ale bílého muže, heterosexuála ze střední třídy, nemá něco, čím ho vlastně ta emancipace těch ostatních lidí jakoby ohrožuje a nějakým způsobem s ním má problém, což ale teda znamená, že prostě má problém tak trochu s demokracií jako takovou. A nemíří on spíš k pocitu pospolitosti, že část té společnosti, a to jsou právě možná ti lidé, kteří částečně určitě budou ve všech těch skupinách, ale zejména ti lidé, kteří teda nepatří k těm dříve marginalizovaným, nyní emancipujícím se skupinám, tak mají velmi silný pocit právě ztrácící se pod pospolitosti, že jim uniká ta půda pod nohami a pod nohama, pak je to třeba vede k tomu, že volí populisty nebo extremisty. Je zase zjednodušující vysvětlení té polarizace společnosti. Ještě jedno slovo k tomu. Ano, on tam přímo píše, že vlastně jako přesně jako ty ta svým způsobem jako většina a ještě jakoby ty lidi, kteří mají jakoby velmi silný hlas té společnosti, to znamená jako bílí muži, dejme tomu, ještě heterosexuálové, tak vlastně jako najednou se cítí nějakým způsobem ohrožení a chtějí jakoby taky nějaké své emancipační hnutí. Jako kdyby jim vadilo, že oni ho nemají, že tady ženy mají feminismus, Afroameričané mají prostě boj proti rasismu a tak dále. A jakože my ho jako vlastně jako nemáme a z toho se cítíme nějakým způsobem znejištění. Jo, tak mě k tomu napadá jenom to, že ano, jako si myslím, že tady je vlastně problém jako v androcentrismu. To znamená, že my chápeme jako člověka jako muže a muže jako člověka. Lidské problémy máme tendenci chápat jako mužské problémy. A pak jako muž je nějakým způsobem jakoby v nějakém stínu, ale může jako velmi jednoduše prostě vystoupit jenom tím, že prostě jako v podstatě se bude dělat ta politika té rovnosti genderové, to znamená prostě budeme se toho androcentrismu v té společnosti zbavovat. Jo? A pokud jako muži vlastně jakoby potom to volají, tak ano, super, pojďme to dělat, ale to znamená, že třeba, jak už tady bylo i zmíněno, kolegyní, debaty o tom, jaké máme vlastně poselství pro dívky a pro chlapce ve slabikářích. To by pak měla být přesně tahle agenda těch bílých heterosexuálů, kteří se chtějí emancipovat a měli by jí podporovat. A koukněme se na to, jaké to vyvolává vášně, jaký to vyvolává odpor u nás. Jenom bych tomu ráda dodala, že mě to hrozně připomnělo, že jsem byla na nějaké akci, kde mluvila eurokomisařka Jourová, která rovnost žen a mužů má na starosti, a ona tam hrozně doporučovala přítomným mužům, že co je v tom Bruselu, tak si všimla, že úplně všechny skupiny mají své zastánce, kteří podporují jejich práva, a že by teda vřele doporučila těm bílým heterosexuálním mužům, ať si honem něco založí. Tak jenom, že to říká
eurokomisařka, která má v gesci téma rovnosti žen a mužů, pravda v České republice, já myslím, že asi v Bruselu mluví jinak, ale že mě to tehdy zaujalo, že to hezky jako ladí s tím, co zmiňoval Tomáš. A nemají oni třeba, nevím, třeba v Česku celou vládu prezidenta a šéfy, oni už jako mají, že jo, ty svoje lobistické organizace, jmenuje se to vláda. A parlament a více mě všechna ostatní mocenská centra. Je zde ještě nějaký další dotaz, prosím? Já se omlouvám, Krištof Urbaněz, ale já se strašně omlouvám, ale to poslední přijde mi dost nemístné, jestli náhodou nemají celou vládu prezidenta a tak dále. Shodou okolností, tak zrovna jsem se narodil, že jsem muž, shodou okolností asi bílé kůže a tak dále. Jako není to úplně moje rozhodnutí. Já se přiznám, že teda vůbec ani jeden den jsem nikdy nevnímal jako vládu a prezidenta jako reprezentaci mé barvy kůže nebo mého pohlaví. A přijde mi, že zdaleka nejsem jediný bílý heterosexuální muž, který to takto nevidí. A já chápu, že to má být jistá nadsázka a vtip, ale tohle je dost těžký stereotyp. Byl to částečně humor a mohu vám vysvětlit, co jsem tím myslela, pokud se tady dvě hodiny bavíme o tom, že česká vláda a významní ústavní představitelé buď přímo ignorují nebo případně bagatelizují nějaké významné problémy týkající se postavení mužů a žen, tak vy jste sarkazmem významně okořeněné zkratce. Lze to takto vyjádřit, že hájí zájmy jisté části společnosti, pokud ty zájmy té druhé části, nebo té druhé, když to teda velmi, velmi tedy zjednodušíme, společnosti nehájí. Ale byl to samozřejmě vtip, což vaši kolegové v publiku pochopili tím, že se tomu zasmáli. Tak doufujeme, že se nebudete cítit uražen. Ano, i tak se to dá. Vy budete taky hodně vztahovační, vy si vztáhnete hodně věci vždycky k sobě. To je také vtip. To je také vtip. Řekněme, že jsem, to je problém. Je tady ještě nějaký další dotaz? Děkuji, jmenuji se Frederik Daumo. Promiňte, jestli budu mluvit trošku o tom názvu, když mluvíme o rovnosti mezi ženami a muži. Já bych se zeptal především paní Sylvie Loder. Neměli bychom tu debatu znova zacílit? Možná ty feministky šly možná trošku příliš daleko. Neměli bychom spíš mluvit mezi, neměli bychom takto mluvit o rovnosti mezi lidmi a ne mezi ženami a muži. Lidé jsou rozdílní a navzájem se doplňují. Já si myslím, že bychom spíš měli mluvit o rozdílech mezi ženami a mužemi, ale o rovnosti mezi lidskými bytostmi. A potom bych ještě rád lépe pochopil, o jaké ženě tady vlastně mluvíme, nebo o jakých ženách tady mluvíme, o ženě, která pracuje, o sestře, o manželce, o babičce, o tetě, o které té ženě mluvíme. Já si totiž myslím, že ta realita by měla být brána v potaz, když o tom problému mluvíme, o rovnosti. Mělo by to být jasnější, měli bychom říct, o jaké ženě mluvíme, měli bychom mluvit o zákonech, ty zákony tady existují a existují tady pro všechny. Proč se utíkat nebo upadat do toho feminismu? Když mluvíme, když máme tady tu diskuzi, tak mluvíme o tom hnutí mýtu. Já to trošičku tady skáču z jednoho na druhé, nicméně to, co to mýtu, co to vlastně vůbec je a co to vlastně způsobuje ve společnosti. A teď bych chtěl vědět, kde je vlastně hranice mezi flirtem a mezi nějakou sexuální agresí. A my jakožto rodiče dáváme se také otázku, kam až to může vést, kde začíná nebo kde končí flirt a jaké budou dopady pro naše děti, pro naše potomky.
Já si myslím, že ty zákony by měly být přepracovány a jsou pro všechny platné a nemůžeme se snažit o nějakou absolutní rovnost, protože prostě absolutní rovnost nikdy existovat nebude, protože na jedné straně jsou muži, na druhé straně jsou ženy. Porovnáváme je a tito muži a tito jsou potom, na jedné straně jsou muži, na druhé jsou ženy a ty ženy jsou naše matky, milenky a tak dále. Tety, babičky a tak dále. Tak vy jste otevřel celou řadu otázek, přičemž ta poslední mi trošku komplikuje můj plán směřovat tu debatu ke konci. A od toho, z toho také plynul můj vtip o tom, že když zaznělo téma mýtů, že tady budeme do rána. Nicméně, abychom se dotkli těch tří základních věcí, které vy jste zmínil a tu první otázku, pokud si dobře pamatuju, jste směřoval na mě, proč se nebavíme o rovnosti tedy mezi lidmi. No tak my se bavíme o rovnosti mezi muži a ženami z důvodu, že ta témata, ty problémy, které řešíme, jsou, jak se říká, genderově podmíněné. To znamená, vycházejí z rozdílných představ, které společnost má o roli muže a ženy. A proto se bavíme o mužích a ženách. Což nevím, jestli mi ještě někdo dál chce doplnit, že to je asi to gro, že se nebavíme obecně, byť vy jste zmiňovala humanismus, což je samozřejmě významný prvek toho, ale ta mužská a ženská rovina a koncept těch rolí ve společnosti je to, z čeho vyvěrají všechny ty problémy, o kterých se tady bavíme. Jenom jako, že jedna věc je ten koncept těch rolí a druhá věc jsou skutečně jakoby nějaké statistiky a data a pokud třeba v České republice obětí nějakého sexuálně podmíněného násilí nebo genderově podmíněného násilí, tak 95% obětí jsou ženy, tak prostě tam je jako neuvěřitelná nesymetrie, která nás prostě jakoby opravňuje k tomu, jako, a nejenom opravňuje, ale jako vyzývá k tomu ten problém nějakým způsobem pojmenovávat a řešit. Naše otázka je zajímavá, protože to nás vede vlastně k tomu, abychom si položili otázku o těch termínech, které my používáme. Když vy říkáte, že nejsme rovni, že jsme jiní. Ten rozdíl, to je něco, to je, musíme jaksi ontologicky pojmenovat. To znamená, že všichni jednotlivci jsou různí, jsou vždycky, každý je zvláštní. Každý je sám o sobě. A potom ale ta rovnost, to je politický princip. To nepatří do stejného registru. A je to vlastně utopie. Je to utopie, protože to není ještě reálné, ale je to utopie, která je vlastně v centru takového politického režimu, jako je demokracie, které jsou vlastně které založené na základních principech, což je vlastně ten politický liberalismus, ať už bez ohledu na pohlaví, náboženství, rasu, sexuální orientaci a tak dále. Měli bychom mít přístup ke stejným právům, mít stejný vlastně možnost nějakého horizontu a nebýt podmíněnou nějakým biologickým determinismem, který velice dlouho vlastně ospravedlňoval nějaké sexistická pravidla, ale i rasistická pravidla, a které vlastně zdůvodňovaly toho, že vlastně jiní než bílí, ale i zároveň ženy byly vlastně vyřazeni z volebního práva, nemohli také uzavírat smlouvy, nemohli se zvolit vlastně tak, jaký život budou vést. A to, co je vlastně zneklidňující v té vaší otázce, když vy říkáte, proč bychom si měli vůbec položit tuto otázku nebo pokládat? Protože jsme ve společnostech, kdy muži a ženy, i když v některých společnostech nemají vlastně stejná práva, tak v podstatě oni nemají stejný život a nemají stejné šance, nemají stejné příležitosti. A to buď se můžeme říct, že to je z důvodu toho, že mají přirozené jiné vlastnosti, ale to je sexismus podle mě, takže to řeknu velice upřímně. A nebo to je jako, když rozdělujeme bílí a nebílí, a nebo lidi, kteří jsou z rodin, které jsou víceméně bohaté nebo ne, a tak řekneme, ano, oni nemají ale přirozené vlastnosti stejné. A to je buď to třídnost, anebo rasismus.
Ale pokud my se domníváme, že ženy a muži nemají stejný vlastně místo ve společnosti, protože nejsou vychovány stejným způsobem, takže opět my to vlastně tímto převádíme na ten náš původ, tak musíme vytvořit ale právě takové věci tak, abychom tyto nerovnosti odstranili. Takže hovořit o nějaké rovnosti, vždycky hovoříme o nějakém horizontu, který spočívá na tom, že my se domníváme, ať už máme jakoukoliv barvu kůže, ať už máme jakoukoliv rasu nebo orientaci, nicméně ty zásluhy jsou náhodně rozdělovány, protože to neznamená, když jsme ženy, že nám více půjde literatura, že nám méně půjde matematika a že nám více se bude starat se o děti a méně budeme zruční třeba. Ne, je to proto, že my nejsme vlastně vychováváni stejným způsobem v těchto oblastech. A k tomu si myslím, že bychom vlastně to by byl vlastně jenom cynismus nebo nějaká naivita, když bychom řekli, že už vlastně nic nemusíme dělat. Bychom mohli tady vlastně citovat celou řadu statistik i z mezinárodního hlediska nebo v těch jednotlivých zemích, které ukazují, že jsme ještě v té situaci, která je nerovná. A není to, jenom pro ženy, je to i podle lidí různých ras anebo podle jejich sociálního původu. Takže buď to řekneme, že tato rozdíl je přirozený, to znamená, že řekneme, je vlastně odraz nějakých přirozených vlastností, anebo řekneme, že to je vlastně poskládání nějakého dědictví, které my považujeme za nespravedlivé. A já si velice... Jasně, já si myslím, že jsem skutečně v tom druhém typu té interpretace a potom ještě pokud se týkáte otázky, jak byste řekli, jestli je to flirt nebo jestli je to skutečně násilí, já si myslím, že to je dobré, že se tato otázka pokládá, protože dlouho se vůbec tato otázka nepokládala. Ano, je to dokonce je to totiž složitější vůbec se nějaké otázky klást. Ono vás to nějakým způsobem znekupuje, ono to vadí. Ale nicméně my si vlastně nějakým způsobem uvědomujeme, jakým způsobem jsou přijímány naše činy. Je to otázka i vlastně toho souhlasu. To znamená ne asymetrie, ale také symetrie. Ono to komplikuje ten život, ale ten život je tím taky krásnější a daleko i vlastně líbnější nebo příjemnější. A pokud se týká volnosti a rovnosti, já si myslím, že to je mezinárodní debata, která je úplně velice zajímavá. Máme tady základní principy, zejména teda volnost a rovnost, nebo svoboda a rovnost, ale jakým způsobem se vlastně tyto principy nějakým způsobem člení, nebo jak vypadají? Je to jeden proti druhému, nebo... Naopak si řekneme, že vlastně rovnost je určitá podmínka té svobody. Ano, my jsme vlastně všichni svobodní a teď se do toho dejme teda. Ale když my jsme vlastně v takové pozici, která je dominantní, tak naše svoboda je jasně nutně tedy zúžená. Filip Petit, ten hovoří vlastně o svobodě, která nedominuje. To znamená, abychom byli svobodní, tak musíme si být rovni. A tady... bývá někdy vlastně ta rovnost a ta svoboda dána do nějakého protikladu. A feminismus ale pro mě je vysloveně politická záležitost. A to dohromady dává, spojuje tu rovnost a tu svobodu. Já se pokládám za radikálního člověka, protože podle mě to má pouze smysl ve chvíli, kdy se pustíme vlastně do těch kořenů té nerovnosti a té dominance. Protože můžeme být pouze v nějaké, můžeme nějakým způsobem něco udělat, pokud se jenom pustíme do těch příčin a do těch kořenů. Já si myslím, že je velice důležité hovořit o té rovnosti. To neznamená, že popíráme nějaké ty individuality. Je důležité, aby ty lidi nebyly uzavřené v nějakých škatulkách, protože to je holčička, protože to je chlapečka nebo týhle barvy pleti. Ale já chápu, že ten člověk, jak řekl, já jsem se narodil bílý a já jsem muž a jsem heterosexuál, ale já rozhodně tedy se necítím reprezentován tím a tím. Ale tady vlastně ty lidi, kteří jsou dominovaní, tak ty to prožívají stále, protože například ty dívky říká se o nich, že jsou takové milé, anebo vy máte mít takové vlastnosti nebo takové nedostatky, protože máte takovou barvu pleti nebo z této rasy. Ale když
když vy vlastně patříte do těch, kteří jsou ovládáni, tak vy vždycky víte, že patříte do nějaké škatulky a že budete mít nějaké nedostatky. Ale na to si musíme dát pozor. Musíme si dát vždycky pozor na takové zprávy, jako když někdo řekne být ženou, to je opravdu senzační. Já si myslím, že na tom není nic víc senzačního, než být muž. Já si myslím, že historicky to také ač tak senzační nebylo. A já si myslím, že opravdu znepokojivé si říct, že ještě dnes my musíme nějakým způsobem ospravedlňovat, proč vlastně ještě hovoříme o tom, o rovnosti mezi mužem a ženou. A je to z toho důvodu, že to totiž neexistuje a že to stále téma je. A je to téma, které se týká jak žen a které se týká také mužů a je to téma, které je velice politické, stejně tak jako boj proti rasismu. Možná ještě k té otázce o tom, jak rozlišit flirt a násilí. Tak o tom se dá samozřejmě mluvit dlouhé hodiny, nicméně mám pocit, že velmi praktickým průvodcem pro ty, kteří jsou tedy zmatení v této otázce, tak je takové video, které natočila londýnská policie, protože jsou Britové, tak je to o čaji. A oni tam vlastně samozřejmě to má jisté, nelze to srovnání dělat úplně, ale myslím, že je to velmi vlastně výstižné, kdy oni chování k druhému člověku na poli nějakým sexuálním nebo vztahovém přirovnávají k pití čaje. A je to tedy velmi přehledné v tom smyslu, že tam ukazují jednotlivé situace, které jsou jasně násilné, to znamená, že nebudete nikomu nabízet čaj, nikomu, kdo spí, ku příkladu. Nebudete mu násilím lít ten čaj na hlavu, protože on spí. Nebo nebudete nikomu lít čaj na obličej nebo do pusy, když je zdrogovaný, ku příkladu, nebo když je velmi nemocný, když nedokáže souhlasit nebo vyjádřit jak si svůj postoj k tomu, jestli skutečně čaj chce pít nebo ne. A tak to je to, řekněme, to jasné násilí, kde to, myslím, že by to mělo být jasné i bez metafory s pitím čaje. Nicméně si myslím, že tady ta metafora krásně ukazuje to pole, kterému se říká, že anglicky takové to grey areas, takové to, kde to není úplně jednoznačné. A tam si myslím, že ta metafora sedí také úplně skvěle, že i jednání, které není trestné a které nelze hodnotit jako násilné, může být někomu nepříjemné a ta osoba má plné právo projevit jaksi nesouhlas s tímto jednáním. To znamená, že řekněme, já mám ráda Earl Grey a vy ho nemáte rád, takže já vám ten Earl Grey jednou nabídnu a vy ho odmítnete, tak logicky vám ho nebudu nabízet opakovaně, protože vy jste jednou dal najevo, že tato věc vám prostě nechutná nebo na ní nemáte chuť. A já myslím, že tato metafora velmi výstižně a srozumitelně celé to téma vyjadřuje, protože zároveň to, že má jeden člověk rád Earl Grey a jiný ho nemá rád a dalšího zase má rád, přesně ukazuje, a někdo ho má rád studený a někdo ho má rád velmi, velmi horký a někdo ho má rád s mlékem a někdo ho má rád s citronem. Tak myslím, že vlastně přesně ukazuje tu variabilitu nejrůznějších situací, která může nastat a ten jednoznačný závěr z toho je, který vlastně já to vždycky opakuju vlastně znova a znova, až si přijdu, že už to vlastně zaznělo tolikrát, že už je to úplně zbytečné, ale nejsnadnější a nejsrozumitelnější rada pro lidi, kteří cítí jakési zmatení, je čistě jenom poslouchat toho druhého člověka, na kterého směřujete nějaké chování a sledovat jeho reakce a zařídit se podle těch reakcí, což si myslím, že je asi taková nejsnadnější rada, jak se v tom vyznat. Mluvíme si. Hlavně nenutit někoho pít ten čaj. Když nechce, ano. To je ten hlavní message. To, ano. Pardon, bonsoir. Je suis pas
Já bych teď neměla mluvit, ale přece jenom musím do toho vstoupit. Já se zúčastním té debaty potom. Já bych chtěla se přece jenom vyjádřit ke dvěma věcem. Režan před chvíli hovořila vlastně o té francouzské revoluci a někteří jste si tady zasmáli, ale jste říkali, no jo, to je nějaká tak jako francouzská revoluce, co mě do toho může bejt, ale já jsem se narodila teda v Iránu, mě bylo 8 let a pro mě teda vlastně francouzská revoluce, to mě něco jaksi neexistovalo, nicméně mě dala skutečně francouzské občanství. To byla první věc. A potom ještě jak a kdo, já jsem se cítila tady francouzskou, já jsem se tedy seznámila s francouzskou revolucí, až jsem byla dospívající. A vlastně jsem se s tím seznámila asi tak v roce 1792. Ten člověk byl vlastně ještě na Haiti, a i když revoluce byla v roce 89, ale ten člověk vlastně v roce 92 si uvědomil, že ta francouzská revoluce na Haiti mluví také o něm. Všichni lidi jsou si rovni, takže to mluví také o mně. Takže první vlastně černá revoluce, ta dala také občanství i černým lidem. Já vím, že francouzská revoluce také vlastně odhodila někam ženy, ale nicméně tady byly také i černé císařovny v Mali, v Keně a i jinde, ale my je neznáme, protože si je nepamatujeme, ale historicky vlastně existovaly. Ať už byly černé arabky, nebo to byly židovky, byly tady prostě princezny, byly jak už tedy krvežíznivý, tak demokratky, ale nicméně francouzská revoluce to není žádný for, protože my jsme na fakultě vlastně vytvořili takovou asociaci pomocnou pro lidi z Číny, kteří byli v Číně teda ovězněni. A my jsme tam říkali to, co tam říkali vlastně ti osvícenci tehdy v té. A paní Roland, která byla skutečně velice známá žena, a já jsem chtěla, aby vlastně ty historické ženy se objevily opět, tak madame Roland, ta byla proti hlasovacímu právu pro ženy. A byla to nicméně leviča. Ona byla v levici. Ale nicméně, ale i tam i bílý člověk zase vstoupil na tribunu, aby tedy hájil, to byl Condorcet, který aby hájil právo ženy. Ale ten, co napsal Laclos nebezpečné známosti, a vy byste si to všichni měli rozhodně přečíst, to tento text, který vlastně nějakým způsobem vysvětluje, že bez ekonomické rovnosti žen a mužů, tak je to bullshit, abych to řekla hezky francouzsky. Tak když máme, a když si vezmete vlastně Prusta hledání ztraceného času, tak tam zase se setkáte s těmito věci. Takže ta francouzská revoluce, které se můžete vysmívat, nicméně já mohu díky ní stát tady před vámi a hovořit ve francouzském institutu francouzsky, a to není zas tak málo. A pak je poslední věci, vy jste říkali, že demokrat může být jenom levičák. Ne, jsme přece v zemi, která prošla stalinismem a komunismus tady dělal vlastně 100 milionů mrtvých, a tak abych vás nechtěla teda přímo úplně našvat, tak já musím říct, že tady je někdo konzervativní anebo progresivní. Můžete být taky demokrat a můžete být i pravičák, ale to neznamená, že nemůžete být feminist, ale je to přece možné, protože máme pokrokový lidi jak nalevo i napravo. A když se vrátíme k francouzské historii, tak nicméně si představíme, nemůžeme říct, že to byla levice, která měla vlastně zásluhu za ženské volební právo. Jistě, že teda De Gaulle rozhodně nebyl feminista. A Tanti Vendetta byla v domácnosti sice, ale rozhodně to nebyla žádná blběnka, protože to je taky skutečně výběr, protože nejde tady o to, abychom nutili, my když chceme rovnost, tak sakra, oni mají to právo, aby si vybrali, buď to být doma, anebo pracovat. Tak když je tady rovnost, to znamená, že ať chtějí pracovat, tak ať jdou. Ať už je to žena, která třeba řídí nějaký nákladák, nebo ať je to prezidentka, ale jde o
to, aby to bylo možné. A o to jde. A potom je otázka hodnot, co kdo co chce. Ale tohle to v podstatě by nemělo zabíjet ten feminismus. Ale abychom se teda vrátili k tomu feminismu ještě levičáckému nebo levicovému, je to Madeleine Peltier, což je tedy žena, to každého tedy uklidní, a byla chudá. A ona se tedy narodila, ta její matka pracovala na Faubourg Saint-Antoine, ona prodávala ovoce, zeleninu a ten její otec ten neustále jenom pošahával a ona žila u jeptišek. A ty jeptišky jí zaplatily studia. A ona došla k maturitě v 16 letech a to je v roce 1902. A ona nakonec studuje medicínu a je to první doktorka, která vystudovala psychiatrii. A tehdy Madeleine Peltier, která socialisti vlastně jí vykládali jako vlastně nějakého travestita, který se oblíkal do mužských věc, do mužského šatu. Ale ona, když potom si udělala svoji praxi, tak si tam dala cedulku jako doktorka v mužském rodě, což teda vůbec nebylo jaksi běžné. A co tedy řekli ty socialisté tehdy? Oni řekli, nejdřív musí tady proběhnout revoluce proletariátu a potom přijdou na řadu ženy. A to též i vlastně zednáři, svobodní zednáři říkají to též, že vlastně nemůžou taky nikdy se ženy se stát zednáři. Ale ona založila první zednářskou loži ženskou a v roce 1913 ta byla nějaká další žena, promiňte už to je. No a nicméně oni tehdy získali asi 36% hlasů a oni vlastně nebyli vůbec legální, protože tady vlastně v roce 13 ženy kandidovaly ve volbách. Oni vždycky mluvili a vždycky v historii ženy si brali slovo. A nikdy ale nebyly slyšet. Až dneska jsou slyšet. A teď už možná, teď už skončím, ale aby jsme se k tomu dostali. Edith Cresson, která byla vlastně jediná premiérka, ale ona... Ona byla vlastně špatná, protože když by ona byla, on si totiž Mitterrand vybral nekompetentní premiérku, protože ona vlastně mluvila, když přijela do té Velké Británie úplně blbě. A Margaret Thatcher, ale nicméně ona aspoň teda měla kouly, ale na ní se už zapomíná. Ano, ale ona byla prostě v Evropě a nemůžeme přece jenom mluvit jenom o Francii, musíme mluvit o celé Evropě. Měli jsme už ženy, které byly tady, které byly u moci. Rozhodně Margaret Thatcher, já nejsem její faninka, ale ona něco udělala. Edith Cresson neudělala nic, ona na to neuměla. Ona prostě byla nekompetentní, takže se musíme na tohle to podívat. A abych jenom se vrátila k tomu, co říkal ještě ten pán. Ano. Je. To právo. To právo, to vlastně první vítězství je být rovní před právem. A ve chvíli, když už máme to právo, tak máme vlastně ten svět a můžeme něco dělat. Ona si řekne, tohle je nějaká kráva liberální z pravice, která tady mluví, si možná řeknete. Ale ne, v podstatě, když mám to právo, když mám ty prostředky, tak se můžu z těch svých straček dostat. Já si dovolím na to zareagovat. Já jsem neříkala, že revoluce je bullshit, to jsem teda neřekla. Já jsem politoložka, myslím si, že mám trošku komplikovanější vztah k té revoluci, než ji označit jenom za bullshit. Mám pocit, že je to trošku ideální náhled na věc. V podstatě jde o to, že skutečná rovnost před zákonem
O té si lidé mysleli, že ta rovnost byla vlastně, nebo ta práva byla určena pouze těm, kteří na ně měli určité nároky, kteří měli schopnosti pro to, aby je mohli tedy vykonávat. Takže ty ženy nebo ty lidé, tedy jiné barvy plety, neměli tu kapacitu, tu schopnost. Já řeknu, ocituju tady Rousseaua, který ve stejném roce ten prostě o tom psal, proč ženy neměly volební práva. Ten, kdo napsal Společenskou splouvu, napsal taky Emil a nebo tedy Výchovách, on mluvil o tom, že ta rozrovnost prostě neexistuje z důvodu těch z těch rozdílů, a teď paní cituje právě Emila a Diderot říká prý pravý opak, ne Voltaire. A co Kabotin, to je příliš francouzsko-francouzská debata. Zajímavé tady je, a tady už se zastavím, je to, co vidíme, že když máme takové idealizovaný pohled na tu revoluci, tak prostě nevidíme to, že ta revoluce nespochybnila to, že ženy byly vyloučeny z určitých práv a že jsme potom byli říší, která kolonializovala celou řadu států a vycházela z určité koncepce. Jo, to je samozřejmě... Pardon, paní Mary Kerikou, která se ocitla v azylu. Já jsem proto, aby jsme se dívali na revoluci idealizovaným pohledem. Byl to určitý nástroj emancipace, jak ve Francii, tak i asi jinde, abychom nevylili to dítě s vaničkou. Ale myslím si, že Koška, jakákoliv kritika je vlastně zpochybňování velké Francie, to je trošičku nepochopení toho našeho dědictví. My máme velice vlastně ambivalentní dědictví. A tady už skončím. Ta myšlenka, že být feministkou znamená být napravo nebo nalevo a tak dále, že jde vlastně o to, aby se každý postaral sám o sebe, každý člověk. Pro mě jako pro politoložku je to vždycky trošku obtížné, protože každý člověk existuje v rámci nějakém kontextu a v nějakém rámci nějakého systému. Samozřejmě můžeme si něco vytvářet sami, ale všechno to, co děláme, zapadá do určitých politických registrů. A vždycky mi vadí, když někdo říká, že ta zodpovědnost leží na bedrech pouze jednoho konkrétního člověka. Když říkáte, že si má člověk prostě jít právními prostředky na něco stěžovat, taky na to musíte mít nějakou možnost. Ne všichni to zvládnou, musíte to taky zvládnout finančně. Samozřejmě judikatura je strašně důležitá. Já jsem vystudovala právo, já trošku o tom něco vím. Já jsem srovnávala vlastně tu judikaturu jak evropskou, tak francouzskou. To je fajn, to je prostě nástroj, ale to je vždycky nástroj, který vlastně nějakým způsobem může být prospěšný společenství. Nemůže vlastně s tím bojovat jenom jedinec, protože tím by přišel o veškerou veškerý svůj klid, jakožto tedy jednotlivce a tak dále. Co se týká pravice a levice, tady je naprosto ohromná propast mezi těmito dvěma světy a neexistuje tady nějaký ekvivalent a má to dopady na to, co potom považujeme za zodpovědnost jednotlivců. Takže to rozdělení mezi muže a ženami. Nemůžu říct, že nebudu feministka, pokud budu na pravici, ale myslím si, že ten, kdo je prostě pravičák, potom bude ten feminismus vidět trošku jinak. Christine Barr to analyzuje poměrně stejně. Já mám pocit, že je těžké zůstat feministkou, pokud zůstaneme v tom přirozeném řádu věcí nebo v tom zděděném řádu věcí. Já si myslím, pro mě je to omezení toho feminismu, protože potom už bychom pod ten feminismus mohli vlastně zanést úplně všechno.
Je tady samozřejmě pluralita určitých bodů proti bojů, promiňte, zápasů proti rasismu a tak dále. Je to debata, která je velice komplexní, která je zajímavá a je taky zajímavé vidět, jak rozdílné názory na to máme. Ale mně připadá velice zajímavé tady té diskusi, že i když máme určitá specifika národní, tak máme velice silné vlastně schody v určitě té svobody, kolektivní svobody a tak dále. Máme tady určitý vztah k tomu našemu dědictví, vztah k určité kritice nebo ne. Já jsem se během té diskuse dozvěděla spoustu věcí a děkuji vám za to. Já myslím, že vášnivá debata dvou žen o významu francouzské revoluce je skvělým závěrem té debaty. Takže já poděkuju všem panelistům a panelistkám, vám, že jste přišli a přeji pěkný zbytek večera.